studování jazyku. Teda přednášte. Já bych spíš chtěla, abychom si o tom nějak spolu povídali. Rozhodně nemám pocit, že bych byl učenec v tomto oboru. Spíš jsem v tomto oboru nadšený amatér, který si občas rád staví nějaké vlastní jazyky a občas má dost drzosti na to, aby je předhazoval ostatním, aby mu je luštili. A chtěl bych nějak vyprávět o tom, co obnáší, když si chceme pořídit vlastní jazyk. Teď nemyslíme si programovací, o těch třeba jindy, ale jazyk, kterým si můžou spolu komunikovat lidi o věcech lidských. No to samozřejmě může znamenat skoro cokoliv, a tak si pojďme tady uzná cokoliv trošku rozebrat. Místy se budeme, možná i docela dost, toulat po tom, jak vypadají různé běžné či méně běžné lidské jazyky. Někdy si pouštět fantazii na špacír a zkoušet vymýšlet, jak by mohly být věci jinak. A pokud čas dovolí, tak můžu ukázat třeba kousek jazyka, který jsem spáchal na předloňské podzimní soustředění KSPčka, kde se při jedné noši naše jazyk luštil. Tak, taková soustředková havajština. No a nejdřív se pojďme spolu zamyslet nad tím, proč si vlastně vymýšlet vlastní jazyk. Jakou k tomu člověk může mít motivaci? Co vás tak napadá za možné motivace? Lépe pochopit, jak funguje náš jazyk. Lépe pochopit, jak funguje náš jazyk. Potřebuje na hru jazyk, který nikdo jiný nezná, aby měli všichni stejné podmínky. Ano, přesně tak, že jo. Chvíli jsem uvažoval, že tehdy na té hře, že použiju pravou havajštinu a ne svůj vlastní, ale pak jsem si říkal, že jinak by třeba někdo znal, což není úplně fér, a že opravdová havajština je asi moc složitá na to, aby se jí člověk naučil za jednu noc. Jako v procesu vymýšlení té soustředkové havajštiny jsem se naučil i teda co jsou té opravdové, takže jako já to měl plnotučné, ale... Ale tohle je další možná motivace. Nějaké další. Protože mám pocit, že všechny jazyky světa nejsou dostatečně vhodné pro komunikaci a chci vyrobit nějaký... Tak, prostě jasně. Prostě, znáte s programovacími jazyky, všechny programovací jazyky stojí za starou bačkoru, takže konečně vymyslím ten jeden správný. Nejvíce citované XKCD v historii. Aby sjednotil lidstvo. Jo, jako mohu mít vznešené cíle. Mohu se rozhodnout třeba nastolit mír na zemi tím, že zařídím, aby se všichni dohodli. Já budu mít nevznešené cíle. Chci, aby mě nikdo nerozuměl, aby mě rozuměli jenom tím malení. Tak, jako zakládám sektu. Nebo změnit myšlení prostřednictvím jazyka. No, sociální inženýrství. Já bych šel se nohama na zem, je to sranda. Je to sranda, jo, to je ve skutečnosti jeden z těch nejlepších důvodů, co je pro mě rozhodně. A nebo píšu nějaký příběh a chtěl bych nějak... Tak, vymýšlím si svůj vlastní svět, píšu nějakou fantazii a přišlo by mi, že je takové trapné, aby si mezi sebou draci povídali anglicky, tak chci vymyslet jazyk, kterým mluvím ve světě draci. Nebo ještě chci navázat kontakt s mimozemšťanama a chci, aby to oni pochopili, jo. Co nejjednodušší. Ještě něco. Chci utajit nějaké informace? No to většinou hledám spíš šifr, než jazyk. Argo, co se používá? Jo. Ještě. Tak jako ještě mě tak napadalo, když jsem se nad tím přemýšlel, že můžu jako být fanoušek experimentální lingvistiky, že stejně jako experimentální archeologové se snaží přijít na to, jak se mohlo žít v pravěku tím, že tak zkouší žít, tak může být experimentální lingvisti a přemýšlet o tom, jako, jak by se choval jazyk kdyby, no tak si studujte jazyk, kde to tak je. Jako, to je třeba, že když se člověk experimentovat to jako velmi malém s reformami českého pravopisu, tak to nejlepší, co může udělat, je vymyslet si nějakou svou úpravu a začít tak psát. Třeba jen sám pro sebe, nebo tím, jako můžete trochu obtěžovat své okolí, ale asi radši s mírou, a prostě zkoušet, jak by si v jazyce chovala tahle ta feature. Nebo můžete stavit strojový překlad, a když chcete překládat mezi N jazyky ve všech směrech, tak úplně nechcete implementovat překlad mezi každým párem jazyků, tak můžete chtít vymyslet si mezi jazyk. Můžete,
Jako ideálně něco, co by mělo nadmnoženou feature všech jazyků. Což jako, že jo, pokud se člověk třeba pohybuje jenom po Evropě, jako kdyby prostě EU chtěla sponzorovat už jako N plus první syrový překladáč mezi úředními jazyky EU, tak může mít smysl hledat takovýhle jazyk a tam možná máte šanci něco najít. Různé další příběhy, jako když se podíváme po různých, možná ještě jeden příklad. Co se mi hrozně líbí, jako to jsou zase jako jenom malá rozšíření stávajících jazyků, ale spousta lidských společenství, matvězáci mezi sebou, KSPáci, možná vaše rodina, naše rozhodně ano, má nějaké svoje vlastní rozšíření češtiny. Nějaká svoje vlastní slova, které asi nikdy jinde nepoužívají. Asi se vykuchám. Třeba jako fráze, které se nikdy jinde nepoužívají. Máte nějaké takové? Jako rozhodně, ale přijdou mi běžný, takže... Jo. Potom už se dá chodit. Já nevím u nás v rodině, ale vím, že kamarád tak u nich v rodině se jako normálně přes zubkám říká cukle. Jo, ale to je nářečný a relativně, jako v některých oblastech relativně běžné. U nás říkáme takovým těm věcem, co se dávají do myčky, aby mila, tak tomu říkáme kupóny. Jako samozřejmě kupón a ona potom je. Mám kamaráda, který říká té věci, na které si člověk umístí bust, aby si ho opekl. Tak říká bošťurák a prý je to lokální nářečí, ale nejsem si jistý, jak velká jo, lokalita. To je specifické nářečí, které se vyskytuje jenom v 8. patří jistého. jako jsou velmi lokální varianty jazyka, které jako nějakým způsobem můžete považovat taky za částečně uměle vytvořené jazyky, byť jako někdy spíše tak jako živelně, ale... Co třeba jako věci, co se týče matvizu, jako spousta jako matvizáckých pojmů. Jako, to jsou prostě nějaká rozšíření jazyka. Ale tímhletím se jenom se asi nevydáme, budeme chtít budovat celý jazyk. No, kdo to třeba zkoušel? Tak překvapivě jeden jazyk spáchal už někdy ve 12. století svatá Hildegarda z Bingen. Poté se dochovaly texty napsané jím vlastním jazyce. Bohužel po sobě nezanechala ani gramatiku, ani slovník, takže se dodnes neví, co to vlastně je. ale jako moderní analýzy ukazují, že to má statistické vlastnosti textu v přirozeném jazyce. Takže to nejspíš nějaký jazyk byl. Pak, jo, 17. století bylo plné pokusů, že to byl takový ten jako, jo, začátek, jako rozkvět vědy. Věk velikánů, jako byli Newton a spol, tak ti se samozřejmě snažili dělat ve světě pořádek a poměrně rychle si všimli toho, že lidské jazyky jsou neuvěřitelně nesystematické a jako hrůzo, když někdo řekne větu, tak není úplně přesně jasné, co ta věta znamená. Co větu, když řekne slovo. Tak se snažili vytvořit dokonalý filozofický jazyk. Jazyk, ve kterém prostě půjdou věci říkat dokonale přesně. Ty bude úplně oproštěný od toho bordelu běžných lidských jazyků. Selhali všichni, samozřejmě. Asi jako jeden z nejvýznamnějších pokusů byl pokus jistého Johna Wilkinse, který vytvořil monumentální klasiky. Jeho překvapivě jako v téhle době ty hledače filozofických jazyků ani moc nezajímala syntaxe. Ale daleko více zajímala slovní zásoba. Daleko víc se snažili najít jako nějaký řád světa, nějakou všeobsahující kategorizaci všeho na světě, ve které by každý pojem šel jednoznačně zařadit, a pak si řekl, tak když už ten stromeček máme, tak cesta ve stromečku k tomu příslušnému významu se nějak zakóduje do řetězce a to bude slovo. Jakoby teda mapování z vesmíru do slov. Nebo... Ano, ano. Prostě základem je jako udělat pořádek ve vesmíru, prostě jako to... To je úkol hodný filozofa. A pak už udělat z tohle toho pořádku zobrazení doslov. Nebo pro někoho doslov, jako pro někoho do divných grafických symbolů. Selhali všichni. Do dneška, i jako přes všechny pokusy moderní knihovní vědy, nikdo nikdy nevymyslel semantickou klasifikaci, která funguje.
třeba v té Wilkinsově, jako dále by se ukazovat spousta příkladů, že můžu třeba časem i promítnout tu Wilkinse, mám sken, tak když člověk, jak, tak třeba když člověk hledal mléko a máslo, tak by člověk čekal, jako, že tohle bude semanticky blízko u sebe. Není. Každý je úplně v jiné větvi stromu, protože mléko je řazené mezi tělní tekutiny. Zatímco máslo je někde jako mezi jídlem. A brzo narazíte na to, že v podstatě jakákoliv věc se dá kategorizovat mnoha různými způsoby a Wilkins si prostě vybral jednu z nich. Takže dostal klasifikaci, která je jako sice skoro všeobsahující pro vhodnou hodnotu skoro, ale v podstatě nikdo ji neumí používat, protože z pohledu toho, jak lidé vnímají významy slov, je ukrutně nespojitá. Že věci, které my vnímáme jako blízké, jsou v tom stromečku typicky úplně jinde. Tak když ho místo stromečku uvážili tak? No, jako... tak to... to trochu funguje, jenom ti pak neprojde... Že jo, kouka, jako semanticky klasifikovat pomocí acyklických grafů, to dělají tvůrci dnešních thesaurů. Takové ty slovníky, které se snaží ke slovům uvádět slova podobného významu, to pomáhá spisovatelům třeba, si řeknu, jako chtěl bych skoro tohle, ale trochu jinak, tak ty jsou řazené taky nějakou semantickou kategorizací, která už není úplně strom. Jsou tam hrany navíc. Tohle funguje, jenom už z toho nefunguje konstruovat ta slova. Že už nejsou jednoznačná. No, tak jako tohle se té Wilkinsově generaci vůbec nepovedlo a v podstatě všechny ty pokusy o filozofické jazyky skončily zapomenutím. Skoro zapomenutím. Další takové zajímavé pokusy byly v 19. století, kdy, jo, to byla doba, kdy se lidem jako dost rozšiřoval svět. Už to nebylo tak, že každý jako skoro celý život prožil ve své vesnici nebo svém městě. A lidi spolu začali komunikovat na větší vzdálenosti a začali čím dál tím víc narážet na to, že si moc nerozumí. Že každý mluví, že různí lidé mluví jinými jazyky, byla z toho spousta nedorozumění, možná i spousta válek. A byli různí nadšenci, kteří se rozhodli, že tenhle problém odstraní. Že zkusí vymyslet jazyk, kterým by se mohli domluvit všichni na světě. No, jako jedna možnost je samozřejmě vybrat si nějaký už používaný jazyk a všechny přesvědčit, ať se ho naučí. Ale to se vždycky někomu nelíbí. Konkrétně typicky všem, kdo tím jazykem dosud nemluví. Takže asi by to měl být nějaký nový jazyk. Ideálně takový by byl co nejjednodušší, zase aby byl co nejsystematičtější, aby se ho dalo snadno naučit. Pokusů na toto téma byla spousta. Jo, třeba někdy 1870 něco málo přišel Volapük, což byl jazyk, který byl poskládaný ze zjednodušených anglických kořenů. Volapük je zkomolenina, transformovanina z Worldspeak a moc se to neuchytilo. Ale co se překvapivě uchytilo docela zajímavě, bylo Ludvíkem Zamenhofem, což byl polský žid, vymyšlené Esperanto. A kolem Esperanto je jazyk, který má v zásadě gramatiku, vychází takovou jako poměrně jako typickou indoevropskou gramatiku, ale velmi zjednodušenou, a slovní zásobu odvozenou z latinských kořenů. Pozbíral kořeny, které se běžně vyskytují v indoevropských jazycích, v evropské větvi indoevropských jazyků, což jsou dost často kořeny, které jsou i v latině, tím pádem jsou typicky i v angličtině, a vyrobil nějaká jako jednoduchá pravidla, jak odvozovat slova. Třeba esperantské koncovky jsou dokonale pravidelné, takže třeba z koncovky slova poznáte, že je to podstatné jméno. Poznáte, že to podstatné jméno je ve čtvrtém bádě. Nebo že je ženského rodu. Tam nemají s tím rody, ne? Ne, nemají. Mají, to mají. Jíno a je to žena. To je takhle, jako, jo, ne, mají. Že já bych chtěl dělat ten jazyk, nekomplikoval, ale je fakt, že... To je jako o roli rodů v návrhu jazyka bude řeč. Každopádně Esperanto je výjimečné jednou věcí. Je to v podstatě jediný z jazyků minulých století, který se aspoň trochu uchytil. Jehož, jo, řekněme, počty mluvčích
Jo, samozřejmě těžký říct, jak to počítat, protože jako trošku esperantům někde jaký medvěd, ale když budete počítat lidi, kteří se tím reálně dorozumí, tak to jsou po světě minimálně 10 tisíce. Což na první pohled v porovnání s uživateli angličtiny je epsilon, ale v porovnání s uživateli libovolného jiného umělého jazyka je to hrozně moc. Ano. Ještě dokonce v esperantu už se jako narodili lidi. Ano, existují lidi, ale jich není moc, kteří jako svůj mateřský jazyk, za svůj mateřský jazyk považují esperanto, protože třeba jejich rodiče byli esperantisti z úplně různých konců světa, když se potkali na nějaké esperantské konferenci. Mimochodem, tak myslím, že je to taky zatím jediný umělý jazyk s touto vlastností. Mohl možná k tomuto celému podotknout, které esperanto? Esperanto myslím jako opravdu do původní Zamenhofovo. Samozřejmě, ne každý se spokojí s původním esperantem. Existuje spousta odnoží esperanta, jejichž uživatelé se typicky navzájem dost nenávidí. nemůžou si přijít na jméno, na jazyk. Protože samozřejmě, že Zamenhof nebyl dokonalý a vlastně ani nebyl lingvista. Tak jeho poskládal něco, co mu přijde, že funguje. Byť jako znal několik jazyků, uměl o těch věcech docela přemýšlet, ale rozhodně se jako na věci neuměl koukat tak systematicky jako dnešní lingvisti. Takže samozřejmě esperanto je téměř jakémkoliv ohledu nedokonalé. A to pochopitelně spoustu lidí jako tlačilo v botě a snažili se vylepšovat esperanto. A tak existují minimálně desítky nekompatibilních verzí esperanta, které mají společné, kromě toho, že, jako, že se jejich uživatelé nemají moc rádi, tak to, že tím mluví maximálně stovky lidí na světě. Takže o těch ani moc mluvit nebudu. A myslím, že ještě moderní hebrejština byla v podstatě tak, měla. Ano. To je krásný příklad, že to je že jak jsme se bavili o motivacích, proto si vymyslel vlastní jazyk, tak tohle je N+1. Vyrobíte si stát a potřebujete pro ten stát národní jazyk. No, jako, že jo, Češi si tohle tak trošku provedli s vlastním obrozením, protože jako obrozenecká čeština byla taky z části uměle zkonstruovaná, ale byla vesměs poskládaná jako z historické češtiny, jako až po kralickou dobu, a z kusů jiných slovanských jazyků, že spousta slovní zásoby importovaná ze sousedních slovanských jazyků. Ale že u nás se oživovalo něco, co v nějaké jako lehce degenerované formě ještě žilo mezi lidmi. Židi, kteří přišli do Izraele, začali obnovovat hebrejštinu, kterou se už něco jako 1900 let nemluvilo. Která byla jazykem svatých spisů a filozofických pojednání. Takže jednak jako vlastně nikdo nevěděl, jak zní. Jednak tom chyběla slovní zásoba pro moderní svět. A tohle všechno se dodělávalo. Takže moderní hebrejština ze značné míry je umělý jazyk. A proč tady nezačal používat něco jako jidiš nebo něco takového? No, není úplně, nebo jako je taková kombinovaná. No, byly snahy o to, aby se, nebo v Izraeli, jako on to tehdy ani nebyl Izrael, ale prostě že Židé, kteří se vraceli na dávné židovské území v tehdejší Palestíně, tak jako ano, také přemýšlí, že prostě každý si přinesl svůj jazyk, že Židi, kteří přišli od někud jako ze střední Evropy, tak si přinesli jidiš, Židi, kteří přišli ze Španělska, tak si přinesli ladino a tak dále. Jako speciálně těch Židů, kteří mluvili jidiš, byla možná většina, ale přišli později. Takže ostatní, kteří už tam nějakou dobu žili, se na ně koukali jak trošku jako na přivandrovalce. A co nám má nějaký přivandrovalec říkat, jak se u nás bude mluvit? Takže jistě, že by bylo asi nejpraktičtější se sjednotit na jidiš. Ale přesně z takovýhle důvodů nemohli udělat. A tak Eliezer ben Jehuda přišel s tím, že zkusí obnovit hebrejštinu, začal to dělat velmi v malém. V zásadě nejdřív začal přesvědčovat svoji vlastní rodinu, že doma se bude mluvit čistě hebrejsky. A prý to z začátku bylo velké dobrodružství. Jako, jak když není slovo pokrtáček na zuby ani. Jako, prostě věci běžné denní potřeby. Ale nakonec se to moc hezky povedlo.
Asi se k tomu dostane, ale jenom z čeho teda vycházelo, když potřebovali pojmenovat třeba ten kartáček na zuby? Konstruovali slova. Jako často se snažili postavit analogii k něčemu, co existovalo v historické hebrejštině. Okay, takže vycházelo z nějakých... Vycházeli určitě. No stejně jako ti čeští obrozenci, když neměli slovo, tak si ho zkusili nějak odvodit. Ano? Nakolik je čeština, jde považovat ta současná za umělý jazyk? Přijde mi, že gramatika je jako do značné míry autentickým pokračováním té historické. A slovní zásoba všech jazyků se vyvíjí a neustále se přijímají nová slova. Tak vlastně i čeština má hromadu lexikálních vrstev. S tím, že relativně mohutná lexikální vrstva je to, co přišlo v té obrozenecké době, ať už s konstruováním nebo z některých sousedních typických slovanských jazyků. Mm-hmm. Třeba vzduch je slovo z té doby. Mm-hmm. To dřív nebylo. Dřív se říkalo povětří. Proto ještě dneska se říká něco vyletělo do povětří. Nebo luft taky, ano. Ano. Ale vzduch je každopádně až slovo z doby obrození. Nemá to taky trošku efekt, že čeština je nějakým způsobem jako starší, jakože je jako, že obsahuje spoustu věcí ze starých jazyků, co ostatní jazyky už jako vypustili? Nepozoruju to. Ale možná s dovolením bych jako trošku opustil kompartistiku slovanských jazyků. Jo. To může být dobré téma na jinou přednášku. Dobře. Možná bych preferoval mít šanci si ji připravit. Ale... Jako, že vlastně neumím na tohle téma tahat z rukávu hromady příkladů těch jevů, o kterých bych chtěl vyprávět. A hlavně chceme se dostat trošku jinak. Tak, dobře, takže to byly jako důvody. Jo, ještě mimochodem, třeba jak umělé jazyky z moderní doby, jednak, že jo, to jsou jazyky různých fantasy světů, sci-fi světů, klingonština třeba, Tolkienovy jazyky, jsou nádherně promyšlené. Říká se, že to není tak úplně, že by si Tolkien vymyslel svět a pak do něj domýšlel jazyky, ale spíš, že začal těmi jazyky a pak si uvědomil, že aby mu to celé začalo pohromadě, tak tomu potřebuje i svět. A ze světa pak začaly vyrůstat příběhy. A člověk se ani nelíje je spisovatel. Ale třeba jako existují i moderní pokusy o nějaké sjednocující jazyky. Třeba existují jazyky jako slovio nebo sloviansky, což jsou pokusy o univerzální slovenský jazyk. Které jsou to jazyky, které jsou sestrojené tak, aby minimálně pasivně to uměl používat, číst tom texty, řekněme, poslouchat, už mluvčí téměř jakéhokoliv slovanského jazyka. To je zajímavé si přečíst. Daří se to nějak? Jako zkonstruovat ano, ale přesvědčit lidi, aby to používali, tak ne. Tak, ale to už říkám moc příkladů. Pojďme se podívat na jednu dobrou otázku. Čím vším může být jazyk vyjádřen? Jo, známe jazyky, které jsou mluvené, známe jazyky, které jsou psané. Kdyby stihli vymýšlet divný jazyk, nedal by se uhnout z tohohle? Znakové. Může mít znakové jazyky, může mít jazyky, které jsou... Jaké? Může mít jazyky, které jsou zvukové, ale jsou tu jiné zvuky než hlas. Mimochodem, že tohle se najde i mezi reálnými jazyky, jako přirozenými. Jazyky, které hlas doplňují nějakými dalšími zvuky. Jo, ale myslím, že existuje jazyk, který je založený na tom hlasitání. Jo, jako byly jako pokusy umělé jazyky, které jsou třeba, jako které se hrajou na housle. Které jsou vlastně definované melodii. Slovo, no. No, ano, ano. Tak, další ještě, takže máme zvuky, máme písmo, máme gesta, ještě něco? Jako šlo by promítat barvy, nebo něco tak, jako šlo by úplně cokoliv, ale nevím, jestli o to byly pokusy. Určitě. Jenom smajlíka. Kočičím ocasem? Kočičím ocasem, ano. To je taky gestikulace, ale taková je to zase trochu jiného druhu. Chutí. Jo. Mimochodem, mám doma jednu knížku, jednu jako novelu rozsahem. V zásadě něco jako fantasy novela od Michala Ajvaze, v které opravdu nějaká civilizace má jazyk, který je založený na chutích. A jsou to, jako je to civilizace nějakých bytostí, které žijou na mořském dně. A jsou to prostě jako
dopisy se skládají z různých mořských potvor, které různě chutnají. A mají jedno písmenko, které je nějaká mořská potvora, která je jedovatá. Když se někomu vydá rozsudek smrti, tak se tam použije tohle písmenko. Takže jako i takovéhle bláznivé nápady jde mít. Dobře. A ještě, když... Čich jsme zapomněli. Čich jsme zapomněli. Čich je jako, s Čichem je problém, že, pravdě, že to vypadá, že Čich je hrozně moc subjektivní. Že reprodukovatelné Čichové věmy jsou, je těžké sestrojit. A, ale jako byl, Čichový jazyk by měl jednu hrozně zajímavou vlastnost. Komunikovalo by se v něm pomalu. Že Čich má obrovskou setrvačnost. By mohlo být někdy zajímavé zkusit. Jazyk, který vynucuje pomalou komunikaci. Jak se jmenuje ta knížka, co jsi zmínil? Tyrkisový orel. Jak? Tyrkisový orel. Co mě napadlo rozdílem teplot? Rozdílem teplot? No, to je asi ještě pomalejší. Ne, tak jako asi by se dalo jako napsat text, by se bude postupně ošahávat. Tak ještě jako bys mohl mít zrychlení, že jo? Že tě dají do výtahu. Napadají vás správné věci. Dobře. Když bude takže, jako vydejme, já bych se s dovolením omezil teďko na to, že budeme budovat jazyk v zásadě jako klasického typu komunikace, čili budeme si představovat, že jazyk má nějakou mluvenou podobu, ať už to znamená cokoliv, a nějakou psanou podobu. Mimochodem na tomhle místě je dobrý si rozmyslet, kterou považujeme za primární. Jo, většina lidských jazyků to má tak, že primární je ta mluvená podoba, která typicky podléhá nějaké přirozené evoluci, a jazyk je dodatečná vrstva, která se snaží primárně zachycovat to, jak se mluví. Jako někdy se na to pak začnou navalovat nějaká jako umělá pravidla pro ten psaný jazyk, ale většinou je to takhle. Můžete si to pokusit obrátit. Víceméně, že tohle se dělá, když studujete klasickou latinu. Tam je prostě primární ta psaná podoba, protože to je to, co se dochovalo. A mluvenou podobu si k tomu domýšlíme. Různě úspěšně. Ale to je taky nejenom přednášku. Tak, ale ještě než se vydáme jako konstruovat jazyk, měli bychom si rozmyslet, pro koho ten jazyk vytváří. Co to bude za bytosti, které budou tím jazykem mluvit. To do značné míry ovlivní charakter jazyka. A asi to taky ovlivní, jak moc ho budeme chtít udělat podobný stávajícím jazykům. Že můžeme si vymyslet jako jeden extrém takový jako minimalistický, třeba jistý T.R. Field si vymyslel fiktivní slovanský národ Krhůtů i s fiktivním slovanským jazykem a občas jim psal básně. Jako, pak můžete si říct jako lidé, kteří bydlí někde tamhle daleko. Pak můžete třeba konstruovat jazyk, jako najednou jste prostě dospěli k závěru, že velryby jsou ještě inteligentnější, než si myslíme, a tak chcem domyslet, jak by si mohli spolu povídat velryby. Nebo si můžem říct jako dobře, píšu sci-fi a chtěl bych jazyk, kterým mluví tamhle nějací mimozemštění. Tak když budu navrhovat takovýhle jazyk, tak těch lidských vlastností bych tam asi chtěl mít co nejmíň. Byť zase jako závisí na tom, k čemu ten jazyk pak chci použít. Když píšu sci-fi román, tak tam si můžu dovolit asi dělat úplně zběsilé věci. Když jsem autor scénáře ke Star Treku, tak potřebuji, aby to ti herci uměli zahrát. Aby to uměli vyslovit. Ja, takže mimochodem třeba klingonština je jazyk, který je postavený z kostiček, které se v lidských jazycích běžně vyskytují. Jenom v žádném ne pohromadě. Je to věc, která, když se člověk nějakou dobu učí, tak ji dokáže vyslovit. Nejsou tam věci, které byly jako pro člověka téměř nerealizovatelné, ale jsou to věci, ale působí strašně exoticky proto, že v žádném přirozeném jazyce se tyhle výšky nepotkají. Tak to je taky způsob, jak udělat divný jazyk, který přitom to třeba dá zahrát v divadle. Tak, dobře. Tak, pojďme vymýšlet jazyk. Tak pojďme si nejdřív rozmyslet, z čeho všeho by se měl skládat. Čili jazyky mají typicky nějaké vrstvy, tak si pojďme postupně ty vrstvy probrat a rozebrat si, co by se tak na nich dalo dělat. Tak mluvíme o mluvených jazycích, tak jak bude vlastně vypadat ta hlasová podoba, fonetika toho jazyka.
Tak nejdřív bychom si asi měli rozmyslet, jaké typy hlásek tam vlastně máme. Jo, budu vycházet, řekněme, z našeho středoevropského ohledu. A tak co by tam mohlo být navíc? No takže můžeme tam mít. Můžeme tam mít různé mlaskavky. Jo, mlaskavky najdete třeba v různých afrických jazycích. Chorváci mají v jazyce hodně mlaskavek. Můžete tam mít zvuky, které se vydávají při vdechu. Ingresivní hlásky. Nebo to jsou ingresivní. Můžeme pískat. Nebo takhle třeba. Co třeba jako výšku samohlásek. Můžeme, ke kontrastům se dostanu za chvíli. Jo. Jo, to je parametr, to není jiná hláska. Jo. Pak můžu dělat věci jako, že kdybych chtěl vytvářet jazyk, který je pro Čecha divný foneticky, tak třeba můžu přidávat znělé souhlásky na konec slov. Jo, když v češtině řekneme dub, ten strom, tak tam se ve skutečnosti na konci vyslovuje p. Je tam nějaká asimilace s koncem slova. Ale mohli byste vyrobit jazyk, kde by bylo opravdu dub. To zní trošku exoticky. Ale v podstatě exotičtější věc. Představte si, že máte v češtině slabiku, která začíná samohláskou. Ona ve skutečnosti žádná česká slabika nezačíná samohláskou, protože před tou samohláskou, když řeknu třeba ahoj, tak před tím áčkem je krátký zvuk, který se chová jako nějaká krátká souhláska. Čili je to, když řeknete třeba neexistuje, tak mezi těmi dvěma éčky na začátku něco je. Tomu se říká ráz. A v podstatě má to charakter nějaké souhlásky. A když mám třeba to ahoj, tak před tím áčkem je ráz. Tak můžu sestrojit slovo, které opravdu bude začínat samohláskou bez rázu. Tohle některé přirozené jazyky mají. A je to zrovna jedna z věcí, které pro Evropanů jsou docela těžké na naučení. Ahoj. Krás tam nebyl. Způsob, jak se tohle naučit říkat, tohle se mimochodem poměrně často učí zpěváci. Nasazovat bez rázu, protože ten ráz, jako, když zpíváte hlasitě, tak nezní hezky. Tak můžete udělat to, že tu samohlásku prostě postupně zesilujete. Ji pomalu nabíháte. A když to člověk cvičí, tak se mu daří nabíhat pořád rychleji a rychleji. Až nakonec se naučí výslovnost, která je poměrně přirozená, ale bez rázu. Debrat, ono to nejspíš souvisí s rázem, ale debrat jako samohláska krátké ticho? Asi. Nebo jako tam se pak dostaneš do nekonečných diskusí o tom, kdy je tu ještě jedno slovo a kdy dvě slova. Tam bych nerad zabíhal, to je jako, tam se bojuje. Napadá mě ještě, co, jaksi skutečné nosovky a to. Ale jinak jako, takhle, tím se, jako dalších věcí, které se vyskytují v různých přirozených jazycích, je spousta, že můžete třeba vyhábět, jako vzít si nějakou hlásku, která se vyskytuje ve vašem jazyce a třeba si ji posunout dozadu, že můžete, jo, čeština má r, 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 ale můžete udělat r, které se vyslovuje třeba s jazykem vzadu na patře, r, r, to má sanskrt třeba, jo, nebo jako myslíme si, že měl. Jo. A můžete prostě běžné hlásky různě modifikovat, různě si posouvat místo, kde se ten zvuk se tvoří, ano? To třeba dvě č a dž v srpštině, to mají myslím č a č, taky mají ten jazyk nahoře a dole. Jo, jako prostě variací tohohle druhu se nevědobit spousta. Ale co byste si měli rozmyslet? Jednak, jak bohatý chcete mít repertoár hlásek? Havajština, ta skutečná, jich má jenom 13. Jsou jazyky, kterých mají hodně. Čeština má docela hodně hlásek. Angličtina má hromadu samohlásek. Tak si můžu, jako to asi zase závisí s tím, do jaké kultury ten jazyk chcete zasadit a čemu chcete, aby byl podobný,
ale tady jako kromě toho, jaké hlásky chcete používat, tak dává smysl jako zvlášť uvažovat o tom, kolik jich vlastně chcete. Ano? Ne, ty jsem hlásky, že na to je spíš byla ta danština. Že angličtině bych řekl, že má jako dvoje hlásky. Ale angličtina má plno různě takových těch a. Jo, to jsou všechno samohlásky. Jo, okej. Okay. Takže angličtina má něco jako 15 samohlásek. Jak hrozně moc. Ale tam bych řekl, že tam zase... A vyskytují se všech dialektech, ale protože já bych... Vyskytují se ve všech dialektech, ale různé dialekty používají různě. Právě, ale tak já jsem to spíš, že ta dančina to má aspoň jako předdefinovaný, nějaký víc způsob než ta angličtina. Jo, ale pak další věc, že lidský hlas se dá popsat hromadou různých parametrů, ale ve většině jazyků pouze několik málo z těch parametrů rozlišuje význam. Třeba jo, čeština, tomu se říká fonetické kontrasty, třeba čeština rozlišuje striktně mezi znělými a neznělými souhláskami. B a P jsou dvě různé hlásky. Mimochodem, jestli vám někdy ve škole tvrdili, že H a H jsou pár znělá, neznělá, tak nejsou, tohle švindl. Platí, že H je znělá a H je neznělá, ale když vyslovíte neznělé H, tak zní jinak než české H. Zkuste si to někdy. Jenom já nejsem si jistý, jestli přesně chápu rozdíl mezi znělýma a neznělýma. Jako učili jsme to ve škole, ale mě to úplně nedávalo smysl nikdy. Tím se nějak jinak vyslovujou... Znělé obsahují tón generovaný hlasivkami. Čistě jako... Jo. Ústní a nosní dutině. Je to krásně poznat, když si dáš takhle ruku z boku na krk. A třeba vyslovuješ samohlásku. Tak je slyšet, že hlasivky vybrujou. Ale když budu třeba říkat b, tak to vibraci cítím, ale b. Okay. Tak tam není. Funguje. To je asi nejjednodušší test. Tak, takže můžu mít kontrast znělost, neznělost. Ale třeba čínština vůbec tenhle kontrast nemá. Ale, mimochodem, japonština nemá kontrast mezi R a L. Ale třeba čínština má kontrasty s přídechem. Rozlišují P a P. To z čeština vůbec nerozlišuje. Čínština rozlišuje obecně jako jazyky z toho kouta světa, tahejština, vietnamština a tak dál, rozlišují u samohlásek výšku tónu. Přičemž ta výška tónu není absolutní, je relativní vůči tomu, jak se výška vyvíjela v předchozí promluvě, takže rozlišují třeba ma a ma. To jsou různé slabiky. Můžu mít nějaké zabarvení. Jo, třeba angličtina má R-kově zabarvené samohlásky, má takové ty věci jako R. To je samohláska, to jako není samohláska a souhláska, to je nějak zabarvená samohláska. Tak můžete si hrát s tímhle. Můžete si hrát s pozicí přízvuku ve slově. Třeba když řeknete paleta, tak to je slovo, které mělo přízvuk na první slabice. A třeba paleta, by bylo dobře, tam jsem úplně netrefil a udělal jsem tu poslední slabiku i delší, ale paleta, tak tam mám přízvuk. A přízvuk můžete posadit vlastně na jakoukoliv slabiku slova a někdy to zní hodně exoticky. Jo, tohle je mimochodem, jo, když se Slovani z východoslovanských oblastí učí česky, tak tohle je věc, které dělají nejčastější chyby. Používají východoslovanské přízvuky v češtině. Ale čeština má úplně jinak. Dávají se přízvuky na slabiky, nebo spíš na jednotlivé hlásky? Na slabiky. Nebo myslím, jako... Podle mě třeba ve chvíli, když jdeš paleta, tak tím, že tam dáš trošku mezeru, tak podle mě dáváš spíš důraz na tu souhlásku. Takhle, dobře, jako já jsem rytmus promluvy zjednodušil na přízvuky, což je samozřejmě aproximace hodně hrubá. Jo, ve skutečnosti to, se chceš koukat i na vzájemné polohy slabik a mezery a takovéhle věci. Já bych řekl, že v češtině s tím byl trochu problém taky, že ona je taková víc sekaná, jakože z ním jako stakato, a třeba
španělština, která je víc jako plná, tak, tak tam je to víc asi jako písmeno, jako cuando vas al hospital. Jo, ne, ale to souvisí mimochodem ještě s jinou věcí. Španělština nebo obecně románský jazyk je mají mnohem jednodušší struktury slabik než čeština. To je, tohle je věc, které se taky světové jazyky hodně liší. Jaké mají formáty slabik? Třeba u asijských jazyků je hodně typické, že mají jenom slabiky, které typu souhláska, samohláska. Případně souhláska, samohláska a nosovka nějaká. Mám. Takovéhle. A zase, když si poslechnete, jak zní jazyk, který je postavený z jednoduchých slabik, havajština má extrémně jednoduché slabiky, tak z toho máte úplně jiný pocit, než když posloucháte věci jako smrš pln skvrn zvlhl zmlh. Tam nebyla samohláska jediná. Jo. Takže rozmýšleli se strukturu slabik. Jakomu zbohatu jí chce. Takže to je řekněme, ano. Ještě délka hlásek jsem. No, jo, délka hlásek je taky kontrast. Je málo jazyků, které rozlišují víc než dvě. No, taky ve spoustě jazycích se to nerozlišuje. Jako někdo nerozlišuje těch vůbec. Těch slovanských, jak mají tam ten přízvuk, tak potom, jako, když se učí ty český, tak taky to... Pak jsou jazyky, které mají přízvuk korelovaný s délkou hlásek, jestli si dobře pamatuju, tak tohle byla stará řečtina taky. A pak jsou jazyky, ve kterých prostě délka hlásek je nezávislá na všem ostatním a má rozlišovací charakter, čeština. A myslím, že jsem potkal nějaký relativně exotický jazyk, který rozlišoval tři. Nebyla to ty jery, když byly ještě třeba... Jery byly polosamohlásky. No, tak jsem si myslel... O těch jsme ještě nemluvili. Jo, jsou věci, které se... Jo, stejně jako ráz je taková jako víceméně souhláska, ale chová se tak jen na půl, tak stejně tak existují zvuky, které se chovají jako degenerovaná samohláska. To je třeba takové ta anglické... A tomu se říká polosamohlásky a speciálně... Stará slovanština měla daleko víc polosamohlásek než samohlásek. A pak vývoj různých slovanských jazyků se lišil tím, jak se transformovaly tyhle praslovanské jary na... Třeba v češtině je to tak, že některé zmizely a z některých se staly samohlásky. Tam znamen, že třeba se nějak bralo druhá od zezadu. No a jsou nějaké lehké slabiky od zadu, že tam to liš. Jo, pes, tam to... Psal, tak... No, ano, ano. Ale já bych se s dovolením už posunul jinam. Konkrétně ke způsobu vytváření vazeb v jazyce. Když si představíte, že chcete vytvářet nějaké konstrukce typu jako červená vlašťovka, malá, rychlá červená vlašťovka seděla na parapetu, tak si všimněte, že ta slova k sobě nějak patří a že ta slova, jako, a že ty vazby mezi těmi slovy jsou něčím vytvářené. A existuje mnoho způsobů, jak vazby vytvářet. Jak říkat, co k čemu patří. Tak. Existují co je to, tři základní typy jazyků podle toho, jak vytváří vazby. První případ je něco, čemu se říká analytické jazyky. Analytické jazyky nijak neohýbají slova a všechny významové vazby vyjadřují, typicky významové vazby vyjadřují pomocnými slovy a pozicí ve větě. Napadá vás nějaký příklad analytického jazyka? No, jako vysloveně učebnicový příklad analytického jazyka je čínština. Ale současná angličtina k tomu má velmi blízko. Old English, ta byla ještě typicky germánská se vším, co k tomu patřilo, tak rozhodně nebyla analytická. Ale z angličtiny postupně vymizelo skoro všechno ohýbání slov. A dneska je to do značné míry analytický jazyk. Tomu odpovídá to, že má,
že má relativně rigidní slovosled. Protože spousta vazeb prostě vyjadřuje vzájemnou polohu ve větě. Pak jsou syntetické jazyky, které ohýbají slova. A ohýbání a prostě přidávám ke slovům, nějak slova modifikuji, zkusím na to uvažovat obecně, nějakými jako třeba předložkami, prefixy, sufixy, infixy, to jsou vložky, ty se dávají dovnitř. V pony. Pokud používáš pomocná slova, tak to je která z těch kategorií? To je, pokud používám pomocná slova, no záleží na tom, jestli ta slova samotná jsou ohebná nebo ne. Jo, třeba typické, že složené minulé časy, indoevropské, s nějakým pomocným slovesem být, tak jo, tam máš, jako ono je to někde trochu mezi, ale minimálně to pomocné sloveso se ohýbá. Samozřejmě žádná kategorizace, jak už víme od Johna Wilkinse a jeho failů, tak není dokonalá, ale zase to hlavní, o co jde, jestli se prostě typicky slova ohýbají, nebo ne. Skoro u každého jazyka se dají najít aspoň maličké syntetické rysy, aspoň maličké analytické, ale spíš se koukujeme na to, co převažuje. No a, ale tohle se ještě dá podrozdělit na jazyky, které používají flexi a které používají aglutinaci. Čeština je typický flektivní jazyk, který ke slovu běžně přidá jednu koncovku, která nese hromadu, dá se, ortogonálních informací. Z jedné koncovky se dozvíte, že to je nejspíš podstatné jméno, že to je v prvním pádě rodu ženského čísla jednotného. U slovesa taky dostanete hromadu bytů informace z jedné koncovky. Což znamená, že ty jazyky mají typicky obrovské tabulky koncovek a popravdě řečeno ty tabulky nebývají typicky systematické. Často to aliasuje, často jedna koncovka, to hodně typicky v češtině koncovky pro střední rod, že z toho moc nepoznáte, protože ve spoustě tvarů jsou, ve spoustě třeba pádů vyjdou ty koncovky stejně. Naproti tomu aglutinační jazyk má pro každou tu feature, pro každý ten parametr zvláštní koncovku, zvláštní sadu koncovek. Takže když máte třeba sloveso, které je v množném čísle první osoby a v minulém čase, tak tyhle tři věci vyjádříte třemi různými koncovkami. Velmi typické aglutinační jazyky jsou třeba finština, maďarština, estonština. Japonština má spoustu aglutinačních rysů. Tak. A pak existují podivnosti, pak existují například polysyntetické jazyky, které do jednoho dlouhatánského slova spakují půlku věty. S tím, že jako často ta slova, z kterých to vzniklo, se tak různě překrývají, různě spolu interagují. Grónština je polysyntetická. Když jsem zkoušel lušit nějakou básničku v grónštině a strašně moc mi to nešlo. Protože se prostě nedá hledat ve slovníku. Protože to slovo neumíte rozebrat. Že? Obecně, když se skládají slova, tak většinou na těch slovních švech dochází k nějakým asimilacím, všelijakému zjednodušování. A když to slovo potřebujete rozebrat, abyste části našli ve slovníku, tak musíte vědět, jak tohle funguje. A polysyntetický jazyk to má tak složité, že to většinou neuhodnete. Jo, pro němčinu třeba. Němčina sice má jako slova dlouhá jako lovosice, ale většinou se dají naštípat. A ty asimilační jevy jsou většinou věci typu ze třech se stanou dvě. Doufám, že to naštípáš na správných místech. No jako doufám, samozřejmě. Ale tak jako to se dá ještě hádat, to se dá prostě zkoušet. Jo, zkusím ve slovníku najít nejdelší prefix a ono to většinou projde. Jako, němčina je relativně dobře štípatelná hladově. Ale na grónštině jsem hademě selhal. Tak, dobře. Slovní zásoba. Tak především, jaké vlastně chceme, aby měli... Dobře, možná první věc. Slovní druhy. Jaké chceme slovní druhy? Potřebujeme nějaké slovní druhy. Nešlo by to bez nich? Zkuste to bez drátů, pane Markovi. Tak, no. Slovní druhů potřebujeme překvapivě málo. Čínština skoro žádné nemá a funguje. Speciálně, když máte analytický jazyk, tak
vy vlastně jako z těch okolních částic a slovosledu a tak dokážete velmi snadno poznat, jestli ta věc má mít roli nějakého přívlastku, nebo jestli je to podmět, nebo jestli je to zpřísudek. Takže v zásadě nepotřebujete rozlišovat podstatná jména, přídavná jména a slovesa. To prostě všechno schrábnete do jedné kategorie. Místo toho, abyste měli slovo pro opici, tak máte nějaké jedno slovo, které vyjadřuje jistou opicovitost. A pak, když ho použijete jako podstatné jméno, tak znamená opici. Když jako přídavné jméno, může znamenat opičí. Když jako sloveso, může znamenat opičice. Pokud ten jazyk zrovna jako má opičice skonstruované tak, jako máme my. Ano. Dělá jako angličtina. Angličtina právě zejména mezi podstatnými a přídavnými jmény v podstatě nerozlišuje. A často i slovesní tvar je stejný. Že třeba zaměna podstatných jmen, přídavných jmen, že to je španělština, že to je jako bez těch románských jazyků, že tam jo. Často... Jako mezi podstatnými a přídavnými jmény je ta hranice mnohem prostupnější, než mezi podstatnými jmény a slovesy. Jo, a to dělá ta současná angličtina. A současná angličtina dělá i to, míchá i tohle. Jo. A čínština už to míchá úplně. Jako asi potřebujete... No co vlastně potřebujeme slovní druhy? Takže pokud budeme analytický jazyk, tak tam asi jsou nějaké speciální částice, které určují ty role ve větě. Tak to je asi samostatný slovní druh. Tam potřebujeme ještě. Mě potenciálně nepotřebujeme vůbec teda, ale... Nebo takhle, myslím si, že nějaký konstruovaný jazyky jako nemají, ale... No. Hrozně. No to fixuje tu větu, no. Jako často máme něco jako zájmena. O roli zájmen, až se začnu bavit o syntaxi. Pro mě ne. Pro mě ne. No, to ještě s dovolením. Na chvíli odložím do krabičky a pak se k tomu vrátíme. Ano, toto je metareference. Tak. A pak možná jako citoslovce ještě. Citoslovce, no. Jsou jazyky, ve kterých citoslovce... typicky mají role podstatných jmen nebo sloves. Jako ano, často se oddělují, ale nemusí. Dobře. Další. Takže ve většině jazyků, zejména u jazyků, které něco ohýbají, slova mají nějaké, jako, v češtině se tomu většinou říká mluvnické kategorie, pod mluvnici patří jako ledacos, já bych tomu s dovolením říkal morfologické kategorie, prostě kategorie, které přeřazujeme tvarům slov. Třeba pád. Dobře, co pády? Kolik potřebujeme pádů? Jako v jednom extrému žádnýho, když budeme analytický jazyk, tak nic jako pády nepotřebujeme. Čeština je tak někde prostřed. Ugrofinské jazyky mývají třeba 15 a více pádů. Protože pády vyjadřují i spoustu věcí jako místní vazby. Když řeknu, že něco je třeba v Praze, tohle je pád. Tam jako nepotřebuji to vy jako předložku, tohle vyjadřím pádem. Nebo i směr dovnitř něčeho, nebo z něčeho ven, tohle všechno jsou pády. A pádové systémy se dají vymýšlet prostodivné a umělé jazyky to často dělají. Číslo. Jednotné, množené, co dál? Duál, takže jako stará indoevropština měla duál a v některých různých indoevropských jazycích přežíval různě dlouho. Švédština ho má dodnes. One few many. Cože? One few many. Takže jako to, co mi máme vlastně do 4 a potom 5 se chová jinak. Takže prostě... Tak si myslím, že postup se tady něčeho jiného. Jo. Ale u češtiny to zůstalo třeba, když říkáme moje nohy, tak nebo ruce, počkej. Uši. Dvěma ušima. Tak to je dualový tvar. Myslím, že a nohama taky, jo. Uších moc nemáme, ale pár jich přežívá. Tak můžeme mít duál. Můžeme mít, co si ještě můžeme vymyslet za číslo? Nula? Nulár? By bylo jako,
Výročná věta. Češně, že prší, takže by to mohlo být nulový mluvčí. Jo, to se používá spíš jako další osoba. Okay. Ne osoba. Teď jenom ještě rychleji. Istanečně na tom se používá jako podmět u věc typu prší. Nějaké, už je toho nepočítatelně, nějaké prostě nekonečná. Jako když je něčeho hrozně moc, na tohle můžu mít další číslo. Jako můžu prostě rozlišovat mnohost jako takovou, jako hodně, ale umím je rozlišit. A pak vysloveně jako houf, že zrnka písku na pláži, to je jiné množené číslo. Ještě teda rychlej dotaz k tomu duálu, jak jsme říkali, že přežívá, tak jako kdybych řekl, že mě něco má 1000 očí, tak a budu říkat, že mě to sledovalo 1000 očima, tak řeknu asi očima, a ne očimi. Takže ten duál vlastně není. Ne, ten čtyř funguje pro... Ne, my se staráme říct 1000 oky. Já mám říct, že jsou moderní češtěna, že instaluje, že když mluvíš o těle, tak bys měl používat jako osm lidských, které tak jsi nepůjíš. No a co když se člověk narodí se třema očima? Tak je to duál pro tři věci. Tak to má komplikované i mnoho jiných. Dobře, další věc. Takže to je číslo. Co rod? Rod u podstatných jmen. Nemusí existovat. K čemu se hodí rod v jazyce? Jakási metoda rozlišování více značných. No, u čeho se to často hodí na zjednoznačení? Spojování sloves se zájmenem? Obecně, když mám zájmeno a potřebuji zjednoznačit, na co z předchozích věd odkazuje, tak rody mi dávají dodatečnou informaci, co mám hledat. Kolik rodů potřebujeme? Taková moderní otázka. jeden extrém je prostě jako jeden stačí. Druhý, jako pak si můžu říct, jako mám jeden rod pro živé bytosti, druhý rod pro neživé. Možná si řeknu, že jako ty živé rozlišují na mužský, ženský. Nebo si naopak řeknu, že rody se mi chovají třeba tak jako v češtině, že i neživé věci jsou běžně nějakého mužského nebo ženského rodu. Tohle angličtina nedělá. Až na výjimky. Já bych řekl, že lodě jsou vždycky ženského rodu a cat je vždycky jí. Střední rod pokývá všechny výjimky, neboť neutrál znamená ani jeden z těch dvou. Ano. Ale jako pak můžete mít jazyk, který to vezme z daleko větší šíře. Tohle je typické pro africké jazyky, ty nemají rody, ty mají něco, čemu říkají třídy podstatných jmen, a těch může být třeba 20. Máte třídu pro muže, třídu pro ženy, třídu pro zvířata, třídu pro věci vyrobené ze dřeva. Já to je punčtina, tam počítají věci po každý den. Tam mají počítání udělané různě, ale jako nedělají to tak, že by vysloveně jako celým jazykem postupoval takový systém klasifikace pojmů. Ale jako africké jazyky běžně můžou mít něco mezi třeba 5 a 20 třídami. Má to trochu nevýhodu v tom, že pak dost bobtnají tabulky koncovek. Když tohle děláte v jazyce, který má flexi. Tak. Co ještě? Ještě můj oblíbený příklad morfologické kategorie, na kterou spousta tvorců jazyka zapomíná, stupňování přídavních jmén. Velký, větší, největší. Vymyslete další. Nejoptimálnější. Jo, nejlepší ve své kategorii. Můžete rozlišovat lokální a globální maximum. Takže ve španělštině, já vím už španělské, říkám, to má písimo, konec? Ano, písimo, jasně. Nebo písimo. A to je jako, že se zapomněl, jak to bylo, že to je jako není to jakoby nejlepší, ale že to jako, jo, že to je intenzivní vlastnost to. Že to je třeba u nás strašně dobrý, tak... Můžete například udělat něco jako dobrý, větší, mnohem větší, na to můžete mít další stupeň, a pak třeba můžete mít jako lokálně nejlepší a globálně nejlepší. Čeština používá třeba starší pán a přitom to není porovnání. Stupňování má občas jako vedlejší významy. Mm-hmm. Může mít třeba stupňování pro neporovnatelnost? Ale tam typicky, jo, jako, že jako není rozhodnutelné, zda je větší. Asi můžeš, jako, když vytváříš svůj jazyk, můžeš všechno.
Nebo naopak pak jako to může nerozlišovat to jako lepší a nejlepší, to má třeba jako ruština. Mm-hmm. Jo, jako vynechávat se dá vždycky. To je jako až překvapující, co všechno se dá vynechat, aby jazyk ještě pořád fungoval. Tak, dobře. A... Co pak teda v té ruštině jako něco takhle srovnat? No, jakože buď to, řekneš, že něco je lepší něčeho, a nebo řekneš, že to je jako samotný nejlepší, jako nebo to je, nebo já si to tak jako vykládám. Jo, ten samý stupeň je vyjádřen vazbou, nikoliv morfologicky. Jako teoreticky, kdybych to měl vymyslet, tak lepší než všechno. Jo. Jinak můžete si vymýšlet další morfologické kategorie, můžete si třeba zavést nějaké zdvořilostní kategorie, prostě jako o císařových botách se mluví jinak než o botách libovolného smrtelníka. Můžete, a možná necháme kategorie, napadá vás nějaká pěkná ještě? Jo, jako, dobře, zatím jsem se bavil spíš o podstatných jménech. U slovesa se dá vymyslet. U sloves mě se... co se mi líbilo, jako, já jsem to původně chtěl říkat u syntaxe, ale ono se dá udělat jako morfologická kategorie u sloves. Obecně, když konstruujete oznamovací větu, tak to, co indoevropský jazyk nezachytí a některé jiné ano, je, odkud to vím, může být jako vysloveně vás, jako tvar domnívám se, že? Nebo jako na vlastní oči jsem to viděl? Prostě byl jsem u toho, když se to dělo, tak to prostě vím. A ještě další pro jako absolutní pravdy. Pro věci typu jako logická nevyhnutelnost. To by se někdy hodilo v novinkách. jako bývá to tak. Němčina má konjunktiv 1, který vyjadřuje, že to je jako z druhé ruky. Mm-hmm. Tak, dobře. A teďko ještě chceme nějaký systém odvozování slov. Jo, asi nechceme pro každou prkotinu vymýšlet úplně nové slovo, protože to se slova nejspíš nikdo nezapamatuje. Takže chceme, aby ve slově byl nějaký pořádek. Pamatujeme pana Wilkinse, takový nechceme. Ale asi chceme, aby se v nějakém smyslu podobné věci jmenovaly podobně. Takže chceme nějaké mechanismy, jak ze slov vytvářet nová slova. Tohle je třeba něco, v čem je čeština ohromně bohatá. Spousta jiných jazyků má, jako že přenáší významy samozřejmě, dělá různé analogie, staví se sousloví, nebo jako ustálené fráze. Ale čeština umí hodně slova modifikovat tím, že jim přidává předpony, přípony a umí tak z jednoho základu vyrobit překvapivě mnoho různých významů. Další odvozovací mechanismy, třeba polynéské jazyky mají často něco, čemu se říká reduplikace. Slovo řeknu prostě dvakrát. V některých to znamená množné číslo, v některých to znamená nějaké zesilování významu. Jsou jazyky, které skládají jinak než konkatenací. Třeba semické jazyky, hebrejština, arabština, dělají to, že slovo má souhláskovou kostru a mezi ty souhlásky sprkáte samohlásky s tím, že různé prosprkané samohlásky vám dají různé upřesnění významu. Ono se taky dá dělat. Můžete jako prokládat, můžete zipovat. Často ještě dělá nějak to, že nějak závisí ten význam na výslovnosti, nebo něco takového. Já jsem slyšel, že třeba u češtiny se to dochovalo jako čáry máry, a že se to jako zopakuje a něco se tam prohodí. Jo, jako různé rýmování. Jo. Tak, syntaxe. Budeme stavět věty. No, asi... O syntaxi toho asi nebudu povídat zase tak moc. Ale těžko říct, jestli umíme uhnout z toho, že text je členěn na něco jako věty. Na úrovni souvětí a nějakých jako vzdálenějších vazeb mezi větami si můžeme hrát poměrně hodně. Speciálně
můžete vyrábět, můžete si vyrobit jazyk, ve kterém v podstatě základní struktura textu bude něco poskládaného do sebe množených závorek. Jo. Není nijak zásadní důvod k tomu, abyste rozlišovali větní člen a vedlejší větu. Můžete klidně vytvořit nějakou konstrukci, která vám umožní na místo jakéhokoliv slova napsat větu, která se na to místo má dosadit. Víš, význam se na to místo má dosadit. Tohle funguje mnohem lépe u psaných než u mluvených jazyků. Když budu tady ještě chvíli mluvit o těch vazbách mezi větami, a teprve pak řeknu, jak je to s větami, jeden z typických mechanismů na provázání vět mezi sebou jsou zájmena. Jo, zájmenem se odkazují na něco, co již bylo dříve řečeno. Pozor, jako někdy to zájmeno je implicitní, jo? Třeba čeština si velmi libuje v tom, že se větné členy dají vynechávat. A pak jako často zjistíte, že skutečným podmětem věty je zájmeno, které ale v té věti není napsané. Není to tak, že by tam ten podmět chyběl, jako, že by nebyl, on existuje. Typicky je to nějaké zájmeno, ale není napsané, není řečené. A jak se zjistí, na co se zájmeno odkazuje? To je mimochodem jeden z největších problémů počítačového zpracování jazyka. Protože lidi to věští. Jazyk typicky obsahuje naprosté minimum informace a lidi prostě hádají z významu textu, na co se to odkazuje. Máte různé mechanismy, jak to zjednoznačňovat. Samozřejmě vesměs se preferuje bližší vyhovující věc před vzdálenější. Zájmena se mají shodovat v rodě, máte-li rody, v čísle máte-li čísla. Tedy respektive spíš nejde, že máte-li rody, ale máte-li v jazyce schodu rodu mezi zájmenem a prostě mezi pointerem a věcí, na kterou pointer ukazuje. Můžete mít místo zájmen přihrádky, no pro mě ne. Můžete říct, jako prostě téhle věci teď budu říkat X a v další větách používáte X na to, abyste na to odkazovali. Tohle v přirozených jazycích existuje. Přirozený to zase tak běžné není, ale je to hodně typické, vlastně to jsou umělé jazyky, ale běžně používané, jsou různé znakové řeči neslyšící. Ty mají často přihrádky, je místa v prostoru, kam se odkládat pojmy. Mimochodem, když jsi mluvil o vypušťování o kontextech a zájmenech, tak mi napadlo, nakolik jde jako... Třeba existují jazyky, které vypouštějí slova, dokud můžou, dokud to jde jako zjistit nějak z kontextu, ne? Myslím, že ne, protože to, co se dá zjistit z kontextu, je strašně moc fazy. Vždycky přemýšlím, jestli jako by se nedal vytvořit jazyk, nebo jestli by se jako nedal i skonstruovat v češtině kontext, kde to bude fungovat, kdy prázdný řetězec by byla platná věta, která má všechny větné členy vynechané. Protože všechny plynou z kontextu. Minimálně jsem viděl jednu knížku, byla to nějaká knížka od Pratchetta, kde jako dialog byl psaný tak, že to, co řekla první osoba, byl samotný otazník, a to, co řekla druhá osoba, byl samotný vykřičník. Takže jako to vlastně byly věty se všemi větními činy nevyjádřenými. Tak, dobře. Jaké typy vět, jako, že jo, pak bychom si asi měli rozmyslet, jaké větné členy vlastně chceme. Ale... Tam jako takové ty základní role, jako podmět, přísudek, předmět, tam nejspíš budou. Můžete mít nějaká jako podivná multivalentní slovesa, ke kterým se váže víc předmětů s různými rolemi. Což, že jo, už když si vezmu obyčejné jako dát něco někomu, tak na to dát se může jako čistě jako ze semantického pohledu je to multivalentní sloveso. Byť ta multivalentní vazba se v češtině vyjadřuje nějak jinak. Ale mohl bych mít jazyk, kde ta multivalence bude top level koncept a budu mít prostě dva typy přísudků. Můžu se lišit koncovkami. Můžu mít flexi udělanou tak, že pro tohle mám kategorii. Tak. Samozřejmě pak si můžu navymýšlet spoustu divných větných členů,
a ne, jako můžeme se to ne, jako můžeme se libovolně dlouho přijít o to, jestli všichni existuje doplněk, nebo jestli je to jako artefakt toho, jak jazyk studujeme. To když tak později. A teď možná ještě k syntaxi, jaké typy věd by se nám hodilo mít. Tak, jako, asi chceme nějaké věty oznamovací. Nebo dobře, jako můžete vyrábět exotické jazyky, které třeba moc nepracují s časem. Prostě když budu vyrábět jazyk pro nějaké potvorky, které žijou uvnitř sopek a že prostě formy života založené na křemíkové chemii a nejspíš nám vyjde, že budou žít v čase mnohem pomaleji než lidi, tak tam možná práce s časem v jejich jazyce bude vypadat úplně jinak. Ale jako, můžu se jako rozhodnout, že vyrobím lidský jazyk, který nebude moc pracovat s časem. Některé z těch raných filozofických jazyků to dělali. Nikdy jsem nečetl netriviální text psaný něčím takovým. Moc nevím, jak se to chová. A tohle jsem si ještě se studiem zkoušel. Ale jo, když budem pracovat s časem nějakým jako relativně běžným způsobem, tak chceme nějaké oznamovací věty. Pozor, oznamovací věty mají spoustu divných příkladů. Třeba ty různé neosobní věty typu prší, které jako z nějakého prostě nemají podmět v klasickém smyslu. Ta věc se prostě děje. Čeština to řeší vynecháním podmětu. Mimochodem pozor, v češtině je potřeba docela striktně rozlišovat, když jeden jazyk chcete poctivě analyzovat, mezi podmětem, který tam není, a jako podmětem, který neexistuje a podmětem, který je jenom nevyjádřený. Prší podmět prostě nemá. Tam nemůžete tam napsat zájmeno tak, aby to fungovalo. Nebude to... Ale ono prší je věc, kterou žádný člověk nikdy neřekne. Angličtina jako mají i ty stejný. Ano, angličtina to dělá, prostě, že jako používá jako takovýhle neosob, jako náhradu odmětu, používá it. Islandština na to má speciální neosobní zájmeno, thit, myslím. A... nebo to můžu vynechat. Takže jako, prostě mezi oznamovacími větami je spousta divných stvoření. Jo, pak chcem asi nějaké otázky. Můžete si asi pořídit nějakou jako dotazovací částici nebo něco takového. Můžete si přidat prefix, který se dá před jakýkoliv větní člen a pak tím řeknete, že na tenhle větní člen se ptáte. Můžeme chtít nějaké rozkazy, přání, může být hypotetické věty a podobné věci. No a... tak jsme si tak zhruba naplánovali, co by mohl, co, jako z čeho svůj jazyk poskládám. Ale překvapivě, když tohle všechno poslepujeme dohromady, tak obvykle dostaneme něco, co se chová strašně nepřirozeně. Na čem je prostě vidět, že to je umělý jazyk. A jako nenutně tím, že to jako nepřipomíná přirozené jazyky, které známe. Pro většinu lidí jako nějaké jako jazyky australských domorodců taky nepřipomínají vůbec nic, co kdy potkali. V tom to nebude. Ale pokud vytvoříte umělý jazyk, typicky na něm bude poznat, že je nepřirozeně systematický. Pokud vaším cílem je vytvořit třeba jako spojit všechny národy a dovést je k porozumění, tak to asi nevadí. To asi dobře, že je systematický. Byť mimochodem právě se ten jazyk odsoudili k tomu, že v něm v podstatě nebude psát dobrá poezie, kdy všechno vypadá děsně pravidelně. Existuje v jistých kusích řečení, je to nudné jak báseň v esperantu. Ty básně se píšou spíš v perlu než v esperantu. Ale pokud se snažíte
si vytvořit jako jazyk pro postavy z nějaké své knížky, tak bude vypadat divně. Co nám chybí? Co jsme zanedbali? Historie. Výjimky. Jako, nějaký prvek náhody. Nějaký prvek náhody. Jako, můžem určitě občas v tom jazyce spáchat nějakou zcela plánovanou nesystematičnost. To pomůže. Si to snad máme? Můžu, ale jako třeba nám chybí jako i ty reálie, já nevím, kultura těch tak lidí. Jako, jednak jazyk většinou funguje jenom v rámci nějaké kultury. A z té kultury budou pramenit takové věci, jako jak se odvozují slova. Jo, co jsou elementární pojmy? Když buduju jazyk pro nějaké ostroveny, kde si Tichomoří, nejspíš elementární pojmem nebude sníh. No, zrovna v tom Tichomoří jsou občas tak vysoké sopky, že sníh se tam najde. To bylo přesně to, co jsem chtěl říct, a pak jsem si uvědomil, že mi to zrovna do tohle kulturního kontextu moc nezapadá. Ale jako asi nebude elementární slovo pro medvěda. Nebo pro rovnici. Jo, takže měl bych si rozmyslet, co jsou elementární pojmy, které v té kultuře existují už stovky let. A rozmyslet si, že z těchto pojmů se pak budují složitější věci. Obecně hodně pomůže, když aspoň trošku přemýšlím nad vývojem toho jazyka v čase. Tolkienovy jazyky jsou tak dobré mimo jiné proto, že k ním měl zkonstruovaných předchozích několik vývojových stádií. A přemýšlel, jak se různé jazykové věci během tisíciletí vyvíjely. Vůbec, jaké jsou tendence při dlouhodobém vývoji jazyka? Kdybyste třeba přemýšleli, řekněme, v kontextu stovek let, co byste tak čekali, že se v tom jazyce bude dít? Jako vznikne a zanikne několik různých jako gramatických jako věcí třeba, nebo něco takového. Tak určitě slovní zásoba. Jako slovní zásoba se bude obměňovat. Bude se určitě dít to, že ten jazyk bude přejímat slova ze sousedních jazyků s tím, že v dnešním světě jsou sousední skoro všechny. Zjednodušovat, ale nevím, kde se pak stane to, že to není úplně jednoduchý jazyk. To je hrozně dobrá otázka. Jo, jazyky mají typicky dvě protichůdné tendence ve svém vývoji. Zjednodušující tendence. Nebo jako, respektive, oni jsou obě zjednodušující. Ale jedno z toho jsou tendence, které zjednodušují strukturu jazyka. Nepravidelné věci se mají tendenci postupně zpravidelňovat. A naopak máme tendence, které se snaží zjednodušovat používání jazyka v běžných životních situacích. Což způsobuje, že fráze, které se vyskytují často, mají tendenci se zkracovat často na úkor systematičnosti. Takže vám najednou začnou vznikat nové, úplně nikam nezapadající jazykové konstrukty. A většinou tyhle ty dva proudy jsou v nějaké takové dynamické rovnováze, že tak jako vám přibývají ty nové nesystematičnosti tím jedním procesem, a ten druhý je zas tak jako chodí mezi těmi záhonky a vytrhává plevel, občas se to přejede parním válcem. Takže těch nesystematičností se v tom jazyce většinou drží nějaké příčetné množství. Neděje se něco podobného i u některých programovacích jazyků? Jo, jako určitě. Speciálně jazycích se hodně projevuje něco, informace se tomu rádi říkají Hofmannův princip, a to je, čím víc je nějaká věc používaná, tím je kratší a často nesystematičtější. Tohle třeba, jako, když se budu dívat na spisovnou češtinu, tak tam se to neděje tolik, ale budu-li se dívat na hovorovou, tak lidi mají tendenci si věci zkracovat. Že místo protože? Org místo organizátor, ať nechodíme daleko. Jo, a když nějaká
Když je často používaná jazyková konstrukce je nepohodlná, třeba už protože je to dlouhé slovo, které jako než to člověk z té tlamy vysouká, tak zapadne sluníčko, tak má tendenci se nahradit něčím jiným. Takhle třeba, tohle se třeba ve velkém děje ve finštině. Finština je aglutinační, takže má tendenci vyrábět dlouhatánská slova. Ale hovorová finština je prosekává, takže často v tom hovorovém tvaru bulka slaby chybí. Takže mně přišlo, že třeba naučit se psanou finštinu není jak moc těžké. Že už asi po dvou týdnech, co jsem byl ve finštině zahrabaný, se mi dařilo číst cestovníkem jednoduché věci. Ale nerozuměl jsem skoro nikdy ničemu. A až po nějaké době došlo, že je to tím, ale jsem ta slova prostě vůbec nepoznal. No, určitě. Takže jako chceme si představovat nějaký vývoj jazyka a to, že třeba pokud nám tam vyšly nějaké kostrbaté konstrukce pro běžné životní situace v rámci té kultury, kterou si k tomu představujeme, tak asi chceme si představit, co vývoj dělá a jak se zjednoduší. Co se hodí, co taky jako vytvoří věci, které zní přirozeně, zavést si nějaký systém a pak ho většinu zrušit. Prostě je to dvojné číslo v češtině. Jako představit si, že v nějaké historické podobě toho jazyka tam něco existovalo a to něco se už téměř přestalo používat, ale na nějakých místech v jazyce se to stále žije. Často třeba jazyky mají slova, která už se používají jenom ve frázích a v odvozeninách. Příklad v češtině. Sloveso tštít kdysi znamenalo pršet. Kde se s ním dneska potkáme asi jeho odvozeninami? Síři. Tštít oheň a síru, fráze. Nenávist, nebo něco takového. No, tštít nenávist. Ještě někde. Poezie? No, jsem nepotkal vás jít napsanou v posledních 100 letech, kde by se to používalo opravdu v tom smyslu pršet. Jako pršet voda z oblohy. Takový dost umělý příklad, ale My Fair Lady, český příklad, tam říká, že déšť tští v Španělsku a tak dále. Jo. No, déšť. No, ano, jenom déšť. Jo, to slovo déšť. Ano. To je slovo z toho samého základu, které pořád v češtině žije. Ale to sloveso tštít už přežívá zase jenom ve frázi. Takových příkladů jsou spousty. Povětrnost. Povětrnost jako podstatné jméno, co nepoužijete. Když Prokop Diviš sestrojil tu svoji bláznivou věc na lapání blesků, tak to nazval mašina povětrnosti. Povětří tehdy vlastně bylo to plyné kolem nás. Trošku vzniklo prší, no, nevím. Ano. Mimochodem, můžu se taky stát nějaké takové věci, že mám základní slovo, z ní se odvodí odvozenina a pak z té odvozeniny se zpátky odvodí to původné slovo, které ho nahradí? No, jasně. Čeština má na tohle krásné příklady u slov pro zvířata. Lišák. No, kdysi dávno, pár staletí tomu, byl v češtině lis, znamenající lišák. Od toho liska, později liška, pro samici od lise. A pak se místo lise začal z nějakého důvodu, nevím proč, a nevím ani přesně kdy, ale to by se asi dalo dohledat, používat lišák. Tohle je patern, který je v češtině několikrát zopakovaný. Opičák. Nejdřív byl op. Op ještě žije ve složení lido. Ale podle mě i jako op, samotný op se taky někdy může potkat. V křížovkách. No. Je relativně velká skupina slov, které už žijí v podstatě jenom v křížovce. Poznávací značka nežíme.
Promiň. No, například SPZky všeho Gresu. Ale třeba opět, takovýhle příklad, od toho opice a od opice později zpětným přichylením opičák. No, kočka. Kocouk. Původně byl kot, pak kočka, pak zpátky kocouk. Takže ano, ano, odvozeniny, křížem kráž, kterými se nakonec nahradili původní tvary, jsou. Nemohla z toho způsobit třeba kultura, protože jako liška bystrouška nejspíš mohlo být nějak jako... Na to by bylo divné, že je to takhle systematické, že se děje u spousty zvířat. Nebo spousty, takhle, napadla mě teďko tahle tři, nevím, jestli jsou nějaká další. Nepřekvapilo by mě, kdyby byla. Jak má Karel Oliva ten pořad uzlíčky na jazyku, tak tam dával nějaký příklad, myslím, že to byla pistol, kdy to vzniklo jako v jednom jazyce a z jiných jazyků to přišlo jako bumerang zpátky. No, to vzniklo v češtině, ale píše. No, pistole... Aha, jo, tak, ano, tak je jo, to dokonce pistole, z češtiny. Pistole byla, pochází z husitské zbraně, které se říkalo píšťala. Byla to nějaká palná zbraň. A to slovo, jako že husiti byli svým válečnictvím v Evropě docela proslulí. Znamenko nekomentují. A tuhle zbraní jako znali široko daleko. A pak se začali vyrábět podobné a začali jim říkat nějak tak jako... Tak, jak si pamatovali, co slyšeli, jak tomu husiti říkali. Něco jako pistol, možná. A na píšťalu v tomhle významu se pak v našich končinách zapomnělo a vrátilo se nám to obloukem. Jaký slova na popis jazyka v tom jazyce? Cože? No, slova na popis jazyka v tom jazyce, máme jako předložka. Jo. To je... Metapopis. To jako asi... Jako dobrý si představit, jestli v té naší kultuře existují jazykovědci. A pokud ano, jak těm věcem říkají. No, ještě... Já jsem to ještě nebylo řešený. Nadávky. Nadávky, no. Ve češtině jich má nádhernou sbírku a krásně zvukomalebný. Já se k ním dávat předpony a přípony a takové věci a dají se vytvořit jako různý odstíny. Jo, jo. Expletivní infixace v angličtině. Abso fucking look like. Jo, takový ideál. Ještě třeba hezký je, jak přirozený je říct oba dva, jako dvě slova, i když to moc nedává smysl, začal by říct oba, jako, a dřív to bylo jedno slovo, jako oba dva. Tak jo, můj obvyklý případ na nesystematičnosti v češtině, jedno tolik a dvakrát tolik, znamená to obvykle totéž, protože jednou tolik je zkrácení na ještě jednou tolik, ale to ještě už jsem většinou neříká. Jo, takže tohle, jako když chcete... Realisticky znějící jazyk, přirozeně znějící jazyk, tohle jsou věci, které potřebujete nějak zabudovat. A asi nejlépe se to dělá simulováním vývoje a simulováním kultury. Ještě k tomuhle, jeden za 18, druhý bez dvou za 20. Jako i když by to mělo být bez za 20, ano, bez dvou, že? Ano, bez za 20, bez ano, dvou. Ano, ano, ano. No, a teď nabízím, že teď nám času ubývá, na všechen. Ale máme pauzu. Máme pauzu, tak jako nabízím, že buď to můžu ještě zkusit vyprávět o písku. A nebo můžu vytáhnout naší soustředkovou havajštinu a trošku vyprávět od ní. Já bych to spíš pro písmu. Já jsem pro písmu asi taky, když jsem neviděl soustředkovou havajštinu. Tak kdo chce ty písma? Spousta a havajštinu? Je to půl, skoro půl. Když je půl na půl, tak můžem, tak já budu chvíli vyprávět o písmu a pak třeba ukážu aspoň nějaké věci ze soustředkové havajštiny. O písmu. Písmo. Tak. Jako, jo, má to má, jako, tahle jako, písmo má několik dimenzí. Jedna dimenze je, jako, jaký typ značek vlastně chceme produkovat. Druhá dimenze, která s tím má něco společného, ale není jako nutně korelovaná, není to jako nutně přímá závislost, je, jaké vlastnosti jazyka chceme zachycovat. Zaprvé, všimněte si, že ve většině přirozených jazyků existuje spousta vlastností mluvené řeči, které písmo vůbec nezaznamená.
A naopak existují věci, které se jenom píší, ale neříkají se. Když budeme uvažovat o češtině, co jsou věci, které se píší, ale neříkají se? Měkká tvrdá jí. Měkká tvrdá jí, třeba. Mě-mě. Mě-mě, ano. Alespoň. S-z. Alespoň? Alespoň jsem tě psát, aspoň mi přijde. Ale, no, nemůžu tak s ní psát i, ale... Jo. Je a je za čárky? Některé čárky. Některé čárky jsou... Jako, prostě, jako neexistuje bijekce mezi pauzami v řeči a čárkami. Velká malá písmena. Velká malá písmena, ano. Jenom napadá mě k těm třeba jíčkám, že já mám jako subjektivně ve svém interním monologu slyším rozdíl mezi jíčkama a podle toho je píšu. Mhm, já taky. Jo. A ty, že to je zajímavý, že jako... A historicky ten rozdíl v mluvené řeči byl. S oblibou zmiňuji list mistra Jana, ve kterém káral Praženy, že hovoří nedbale a nerozlišují v řeči jotu a y, tedy měkké a tvrdé i. Z toho lze vyvodit dvě věci. Za prvé, že tehdy se tu ještě aspoň v některých oblastech rozlišovalo. A za druhé, že už tehdy mluvili Praženy jako čuňata. A nebo že to tehdy už bylo na ústupu. No, jako... On tehdy byl jazyk daleko variabilnější, jako daleko měl daleko rozrůznější dialekty. Protože to nebylo tak propojené. Protože svět nebyl tak propojený. Že to extrémní příklad dialektového rozrůznění je norština, kde se, že v Norsku spousta oblastí je třeba půl kroku úplně nepřístupná. A tam došlo k obrovským rozdílům mezi dialekty a dialekty se třeba liší počtem gramatických rodů. Někde mají dva, někde mají tři. A teda Norům se také poněkud nevyvedlo národní obrození, takže mají dvě spisovné norštiny. Ale to je taky asi už příběh na jindy. Dobře, zpátky k písmu. Takže to jsou nějaké věci, které se v písmu zachycují, ale v řeči ne. Co je příklad něčeho, co v řeči je a v písmu ne? Přízvuk? Přízvuk. Intonace? Intonace, no, prostě nějaká melodie věty. Ještě něco? Třeba jak dáváme V na začátek slov, jako v okno. Jo. Nějaký jako... jako další význam, jako třeba sarkazmus, nebo něco takového. Nějaké kladení důrazů. To byl teda ostrý joch. Třeba. Ve skutečnosti ani pořádně nezachycujeme ty skutečné hlásky, ale jenom nějakou jejich aproximaci. Jo, čeština, jako nejen takhle, zaprvé, že jo. Jako hlásky, jak jsme už se o tom bavili, mají hromadu různých dimenzí. Z nich některé v daném jazyce nemají rozlišovací význam a ty obvykle nezachycujeme. Prostě v češtině, kdybych jako mluvil takhle z přídechy, tak to nikdo psaném jazyku nejspíš nezachytí. A stejně tak, jo, když máme... Jo, český pravopis se snaží být systematizující v té úrovni, v tom smyslu, že pokud v nějakém tvaru slova se něco vyslovuje jinak, třeba je tam nějaká změna v kořeni, protože se znělá souhláska dostane na konec slova, tak se vyslovuje neznělé. Dub vyslovujeme s P, ale píšeme s B. Protože v ostatních tvarech, v mnoha dalších tvarech, se tam to B opravdu vyslovuje a pravopis se snaží to psát systematicky, psát pořád stejně. Takže no, měli bychom se rozmyslet, jaké vlastnosti toho mluveného jazyka vlastně chceme zaznamenat. Přičemž ne všechny zaznamenat dokážeme. Prostě když se o to pokusíme, vyjde nám jako něco podobného mezinárodní fonetické abecedě, která má notaci pro asi tak všechno, ale i fonetici, když tu abecedu používají, tak ty notaci většinou používají jenom nějakou podmnožinu. Že zachytit úplně všechno, by i úplně obyčejnou větu pták letí učinilo zapsanou strašně komplikovaně. Takže si typicky prostě vyberete nějakou podmnožinu, ale tím něco ztratíte. Jo, třeba čeština ztrácí hodně na tom, že nezapisuje intonaci, nezapisuje důrazy. Tak proto někdy je dobře, že zase psaná podoba jazyka obsahuje nějakou informaci, která v té mluvené není, aby se tohle kompenzovalo. A ve skutečnosti najít ten správný kompromis je docela těžké. A vedou se o tom dlouhé diskuze nad různými nápady na reformu českého pravopisu.
Dobře, tak to jsou věci, které zachycujeme, nezachycujeme, ano. Je třeba otazník to, co zachycuje jenom jako psané češtině? Než pro mě odpovíš. Je tady ještě někdo, kdo neměl svůj příděl pěci? Nebo už všichni to? Jo, ale já nemůžu. Jo, okej. Okay. No, máme rád tady tu zvyšnou jednu tretinu. No, zatím to je takhle, a kdyby náhodou zbylo, tak až potom to nějak rozdistribujeme. Jo. Tak spíš si myslím, že většina lidí tady bude mít těch pět dílků, nebo tak. Dobře, tak je tady někdo, kdo má jako přesně tohle racionální číslo? Já jsem tady pak nějakou trošku dojedl, tak... Dole teprve teď začali jíst, protože teprve teď skončili. Tak až toto. A děkujeme Metal Pressu za sponzorský dar, díky tím děkujeme za tu pizzu. Jste super a hrozně moc děkujeme. Díky. To by se mělo děkovat vlastním mlaskání. Dobře, tak. Další věc je, jaké jednotky, jaká část té promluvy odpovídá v nějakém smyslu jednomu symbolu toho psaného jazyka. Co to může být? Dobře, že jo. Když si vezmu češtinu, tak ta v první aproximaci zapisuje hlásky. Jedna hláska, jeden znak. Aspoň v první aproximaci. Jak byste to protáhli, jak byste to v téhle té dimenzi, té granularity zápisu, protáhli jedním nebo druhým směrem? Jak se dá zapisovat jemnější věci a jak hrubší věci? Jedna slabika. Tak můžu mít znaky pro slabiky. Pro slova. Můžu mít znaky pro slova. Můžu spojit nějaké dvojice hlásek dohromady. Můžu spojovat dvojice hlásek. To ne, mimochodem tohle ve skutečnosti tak děláme. Asi ne. Nebo ně spíš ne, ale c a č. Co ve skutečnosti, aspoň jako z pohledu soudobé fonetiky, není hláska, ale ligatura. Je to do jednoho zvuku propojené, to a s. Jo. S tím mě, já jen vstrpčně, když je L a J, tak se to zase jako měkké L, ale N, ta N, když píšu, tak to taky píšu N a J. Jo, ale to je bez Češka. Jo. To je zase čistě pravopisný. Jo, stejně tak české chy je z Češka. Jo, já jsem, aha, takže není to jako propojení N a J dohromady. Ne, není, není. To právě píšu docela, že... Jako... Jo, jako S-háčkem je divná věc. Dobře, napadá vás něco, co by bylo jemnějšího než hlásky? Takovej ten bordel, co je kolem větnamských písmen. Bordel, co je kolem větnamských písmen, co většinou značky pro tohle. Můžeme natočit, které jak to vyslovujeme. Můžem jako, jo, tohle, dobře, tohle si odložím do krabičky, k tomu se vrátíme. Motivovanost písma, to je důležitá otázka. Jo, ale, jo, mohl bych se pokoušet ten mluvený jazyk rozebrat na ještě jemnější věci. Mohl bych třeba zkoušet, co čeština nedělá, ale třeba havajština, jo, zapisovat rázy. Takové, jo, už jsme o nich mluvili, neexistuje. Tak můžu mít značku pro ráz. A havajština to dělá, hebrejština to dělá. No. Napadla mě velmi exotická varianta, varianta písma FFTčko jazyk, FFTčko mluv. Jako jak ve zvuku poznat hlásky, si s dovolením nechme na jinou přednášku. Mě napadlo, že vlastně... Oni se to mimochodem někdy neschodnou, ani lidi na to šalgoritmy. Mě napadlo jakoby dělka dlouhých samohlásek. Zapisovat délku dlouhých samohlásek nějaký měj, mohli bychom. Nebo vůbec? Vůbec. No. Platina. Ano. Mohli bychom nezapisovat samohlásky vůbec. Právě, že neměla. Měla klasická. Měla třeba nizozemština. Ale nepsali to. Dobře. Ale, že mimochodem, jako slabičná písma jsou docela zajímavá. Vicky. Ve skutečnosti poskládané z částí, které odpovídají jednotlivým hláskám. Tohle dělá korejský hangul, tohle dělá indické devanagari, jenom tam je to poslepované do hezky vypadajících ligatur, takže když to písmo člověk
dohloubky nestudoval, tak to jsem většinou nevidí. V Hangulu je to krásně vidět. Ale tím se dostáváme k otázce, jak je to s motivovaností písma. Kde jsme ty znaky vzali? Jeden extrém, jo, když máme znaky pro slova, tak můžeme zkoušet ta slova prostě kreslit. Vůbec nejstarší podoba egyptských hieroglyfů opravdu bylo obrázkové písmo, kde to jako byly vysloveny obrázky konkrétních věcí a znamenalo to ty věci. Ale tam většinou skončíte u toho, že je jednak strašně nepohodlné kreslit detailní obrázky, takové, aby to z nich bylo poznat, a jednak máte spoustu věcí, které se těžko kreslí. Rychlý. Dobře. Prázdný. Svoboda. Můžem... No, svoboda to v Egyptě moc nebylo, ale... Nesmysl. Nesmysl. Nic. Pamatuješ si to? Obrázek. duše. Takže většinou ta obrázková písma pak mají sklony k nějaké abstrakci. A k tomu, že ty znaky se výrazně zjednodušují a postupně znamenají abstraktnější a abstraktnější věci. A tím se pak dojde třeba k čínskému písmu, ve kterém dneska, pokud jako člověk není synolog, tak většinou ty původní obrázky vůbec nepozná. Jsou to prostě nějaké abstraktní znaky, které ještě navíc neodpovídají úplně slovům toho jazyka, ale z části spíš pojmům. Takže můžete stavit písmo takhle. Ale můžete vyrábět motivované třeba i ty znaky pro hlásky. Tohle to dělá jak korejština v Hangulu, tak to dělá i Devanagari. Že ti lidi, kteří to vymýšleli, opravdu přemýšleli nad tím, jak funguje mluvení. A snažili se nějakým způsobem nakreslit, jakým způsobem se ta hláska vyslovuje. Dají se z toho vykoukat polohy jazyka při vyslovování různých hlásek. Takhle motivovaná písma můžou někdy být hodně pěkná. Co je hezké, že pak různé fonetické kontrasty, když máte třeba dvojici znělá, neznělá, tak tomu pak odpovídají podobné znaky. Může vypadat hodně působivě. No. Motivace, jaké nástroje máme k dispozici? A co pomocí nich můžeme dělat snadno? Jak to myslíš? Třeba klinové písmo, že jo? Jo, jako není úplně motivovanost těch znaků. To je spíš jako prostředek, jako grafický prostředek. Samozřejmě, pokud v našem světě píšeme na hliněné tabulky, tak to písmo asi bude vypadat jinak, než když jsme někde jako ve starém Sumeru nebo Babylonii a jako papír používáme hliněné tabulky a nějaký jako kus dřeva, kterým do toho vymačkáváme díry, tak dostaneme úplně jiné písmo, než když jsme ve staré Číně. Už máme papír. Papír je starobylá věc, aspoň v téhle části světa. A náš psací nástroj je štětec. Tak tehdy třeba si můžeme hrát s tloušťkami tahů. Můžeme objevit kaligrafii. To v Sumeru moc nebylo. Asi tak vůbec. Takže zase dává smysl si představit tu civilizaci, které ten jazyk patří, a rozmyslet si, co u nich mohla být jako archaická forma písma. Jaké prostředky měli k dispozici, jestli to, čím psali, jako bylo rytí do hliněné věštiče, nebo skládání rybích kostí na pláž. Funguje. Obojí. Ale pak z toho vyjde úplně jiné písmo. Jo, třeba písma, která vychází ze severských run, jsou dost ovlivněná tím, že runy se původně mimo jiné tesaly do kamene, nebo jeli do dřeva. Takže všechny znaky jsou tvořené z rovných tahů. Kdežto písma, která se kreslila štětcem, nebo psala brkem, tak si můžu dovolit se kroutit. Původní latinka je někde mezi. Poměrně jako preferuje rovné tahy, ale používá i jednoduché oblouky. Složité oblouky asi ne. Zrovna to latina, tak to byla obviná tím, že se to vytesávalo, ne? Částečně. Že ona latinka má dlouhou historii,
která začíná už někdy dávno pradávno fénickým písmem. Féničani, kteří obchodovali vlastně po celém Středozemí, tak přinesli fénické písmo do Řecka. Ale Řekové ho pak začali používat pro jazyk, který fungoval úplně jinak než féničtina. Takže mimochodem, jo, ono se jako často se ukazují různé tabulky porovnávající, jak vypadala písmenka staré řecké alfabety a k tomu ty fénické znaky. A pak jako se člověk dočte, že tenhle ten znak, který jako v řečtině znamená jako řecká alfa, která v řečtině takže odpovídá něčemu ve féničtině, co znamená A. No jo, ale féničtina vůbec žádný znak pro A neměla. Féničtina proč ho neměla? Napadá vás, proč ho neměla? Féničtina vůbec nepsala samohlásky. Jo, féničtina je jazyk ze stejné rodiny jako arabština, hebrejština. A arabské a hebrejské písmo jsou taky potomci fénického. Ale jelikož to jsou jazyky, které mají ty souhláskové kostry slov, tak je pro ně poměrně přirozené považovat souhlásky za mnohem důležitější než samohlásky, tak se ho zjednodušili a samohlásky nepsali. Jo, to, z čeho vznikla alfa, je totéž fénické písmeno, z kterého vznikl hebrejský alef, který já i v dnešní hebrejštině do dneška znamená ráz. Ale když se Řekové učili od Féničanů psát, tak přišli hned na dvě věci. Jedna, že Féničani mají znaky pro zvuky, které v řečtině nejsou, a že řečtina má spoustu zvuků, které ve Féničtině nejsou, takže bo je není písmenko. Použili ty znaky, které odpovídaly zvukům, co v řečtině nejsou, no a hnedka jako z kraje alef pro Ačko. Ale přitom se mimochodem stále ještě jedna věc. Zase jako hodí se o takovéhle věci k přemýšlení, když navrhujeme vlastní písmo, protože zase chcem trochu simulovat historii. Féničtina se psala zprava doleva. Když ji porovnáte s řečtinou, s alfabetou, tak jednak si všimněte, že alfabeta se dneska píše zleva doprava. A i jako už v homerské době se psala zleva doprava. A co víc, spousta řeckých písmenek je stranově převrácená vůči těm původním fénickým. Tohle spolu souvisí. Existuje vývojové stádium v řeckém písemnictví, kterému se říká bůstrofédon, tedy psaní jako když vůl oře. Kdy se prostě psali jako sudé řádky se psali zleva doprava, ne, pardon, zprava doleva, tak jako ve féničtině. A pak prostě se přešel na další řádek, otočil se směr psaní a písmenka se zrcadlila. Dochovaly se texty psané takhle. Já v jedné době to bylo běžné. Z paměti vám neocituju, co to bylo za století, pardon. No a pak bůstrofédon zase zmizel, ale zbyl z něj ten opačný směr psaní se zrcadlení. Tak já asi postupně udělám interrupt, protože tady je to o půl hodiny a za 27 minut začíná další přednáška. Takže na případu vyšeřo pauzu už je pouze 27 minut. Jo, my jsme vyšeřili s tím, že měli pauzu už přednášky. A já tady potřebuji asi tak 25 minut na stažení kamery, protože mám úplně plnou kartu. V tom případě přednáška končí, pokračuje diskuse po přednášce. Jestli si ještě chcete povídat o jazycích,